Ahoj, Natur Brothers vás vítá u dalšího videa. V dnešním videu půjdeme na rozhlednu hraniční vrch v městě Albrechticích. Tak, jdeme do výšky. Thank you.
blížíme se k rozhledně. Rozhledná hraniční vrch se nachází pár metrů od česko-polské hranice u města Albrechtic. Tato rozhledná vznikla 4. října 2011 spojením dvou již nevyužívaných ocelových příhradových konstrukcí, které od roku 1918 sloužily pro přenos bezdrátového telefonního spojení. Nachází se v nadmořské výšce 527 metrů. Vyhlídková plocha je ve výšce 25 metrů. Vystoupat se musí po 149 schodech. Krásný výhled, to ráda. A jdeme dolů. A jsme dole. Takže jsme na konci tohoto videa. V dnešním videu jsme byli ve městě Albrechticích na rozhledně, která se nám moc líbila a doufáme, že vám taky. Takže pokud se vám toto video líbilo, samozřejmě můžete zanechat like nebo odběr, popřípadě komentář, nebo pokud se vám toto video líbilo hodně, můžete například sdílet mezi své ostatní kamarády a to je od nás všechno, tak ahoj. Thank you.